Lexikon energie zdraví, léčivé zvukobrazy od geomantky Baru Aru. Alergie žádná věda, víc než ty ti nikdo nedá. Veršek obrazu alergie. Pravdě koukni do očí, že život se ti netočí. Na povrchu horkem sálá, uvnitř teplota je stálá, dole slepilo se mrazem to, co nechtít spadlo na zem. Vitalita, odhodlání, v českém ráji dračí zub, vstávej pěkně za svítání, vrať se s košem plným hub, vyšívej si rybí sítě, nedbej nic, že sem tam nítě, v uzel se ti smotají. Hlavně nebreč, potají. Alergie žádná věda, po úterku taky středa, přijde spíš než pondělí. Že Ježíšek ti nadělí, tomu nevěř, sám si dej. Třeba výlet na trosky a na duchu je zase hej.